Co jste ty dostali, Adélko? Zubaře. A co s ním budeš dělat? Co s ním dělat? Já. Tak ukaž, jak to funguje. Tak já to zaušu to. Dobrý. Tak jak to tam dozmažu? Tak. Já nám trošku povedli jádiu, ale... Tak ho tam zkus dát, Adélko, do té pusy. A jak? Jak jsou v puse zoubky? Jak? Tak, hele. A tomu tam dej. Obráceně. Jaj, to bolí. Jau. A pan zubař to taky musí vyvrtat. Jau. Tak já zase. Je, pan zubař vytrh zub. Tím se dělají přece ty rovnátka. To vyčistím. Je, kolik je tam kazíků? Všechny. A co tě na tom baví nejvíc? Tohle. To trhání? Jo. Nebo to vrtání? To trhání. To trhání. A teď mu vytáhnu vylzuji. Já si taky chudá.